tak, pokud se týká sezony, plavební sezony v roce 2023, tak zejména bude záležet na hydrologických podmínkách, které budou přes zimu na jaře, aby se nám podařilo nádrž napustit a naplnit na příslušnou kvotu, protože, jak všichni víme, teďka byla snížena na podzim. Právě o měsíc dříve byla ukončena plavební sezona právě z důvodu zahájení prací na doplňkovém bezpečnostním přelivu, což je největší protipovodňové opatření na vodním díle Orlík a právě v těch částech, kde se nyní buduje jímka, pod kterou budou potom probíhat práce na budování toho nátoku vlastně k tomu přelivu. Takže první otázka bude, jaká bude hydrologická situace. Předpokládáme nebo doufáme, že se nádrž naplní včas. No a co se týká dalších omezení, tak z hlediska našich činností žádná omezení nepředpokládáme, protože vlastně celá koncepce té stavby je tak, aby veškeré ty práce, které omezují plavbu a jsou nezbytné, tak se dělají právě v období od ukončení plavby do zahájení další sezóny plavecké. Takže vlastně předpokládáme, že přes zimu se to stihne tak, jak by se mělo. Dokonce máme aktivitu takovou, abychom to udělali, to, co je potřeba vybudování té ochranné jímky co nejdříve. Mohli jsme potom i v zimním období nebo z brzkého jara využívat jakýchkoliv srážek, ať bude tání sněhu, cokoliv k tomu, aby jsme zachytávali právě v Orlické nádrži. No, takže tam už potom v roce 2023 žádné další snižování nebude, které by bylo obdobné tomu, co bylo v letošním roce. No a naopak jeden přínos, který k tomu dáme, tak je, že zrovna v tomto období dokončujeme jeden ze sjezdů do vody, který je tady plánován, který dělá teda Povodí Vltavy, je to na Hradavě, takže ten bude v podstatě dokončen teďka během následujícího měsíce a bude k dispozici teda už od příští plavební sezony. Je to jedna z věcí, která je často diskutována a je to taková první vlaštovka k tomu, aby jsme těm vodákům potom nebo provozovatelům plavby, té sportovní plavby, napomohli spouštět lodě na vodu a naopak potom při ukončení plavební sezony opět vyndávat.